Ahoj vodnáři, a máme tady 10. měsíc a 10. měsíc je pro vás měsícem, ve kterém byste se mohli skontaktovat buď s někým, kdo žije v zahraničí, nebo si sami cestu do zahraničí naplánovat, nebo se začít vzdělávat či zlepšovat v nějakém cizím jazyku. Můžete se také zajímat o historii, anebo o nějaký třeba cestopisný film. Měli byste se pohybovat mezi vzdělanými lidmi a měli byste si sami začít ještě více vzdělávat, protože chytrým lidem patří svět. Ani neříkám, komu patří lopata, ale to není pravda, prostě chytrým lidem patří svět a vy na to máte být chytrým člověkem. Budete také řešit nějaké věci na úřadech a mělo by se vám zadařit je vyřešit. 17.10. probíhá úplněk ve znamení Berana. Dívám se, jak jste na tom s planetama, nemáte tam žádnou. Podívejte se, na ten úplněk ve znamení Berana můžete dostat nějakou zprávu, nebo můžete mít nějaké myšlenky, nebo prostě něco, co vás nepotěší. Vy to ale vyřešíte, vy jste vodnáři. Buďte opatrní na cestách, dejte si do pořádku auta nebo všechno, na čem jezdíte. Buďte opatrní v dopravních prostředcích a protože vidíte, co se děje ve světě kolem vás, tak se nezúčastňujte žádných sporů. Slovo je velice důležité a bacha, když něco napíšete, přečtěte si to a podívejte se, komu to posíláte. Vy jste vodnáři, víte, že některé vaše kroky jsou nepředvídatelné.